Kanopa, knihovna pro vaše uši. Výběr nejlepších audioknih z české i světové klasické literatury. www.kanopa.cz Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz. Nakladatelství Kanopa uvádí audioknihu Smrtící kolotoč. Napsal Alex Smith. Přeložila Alžběta Komrsková. Čte Martin Stránský. Natočeno v roce 2024. Sobota. Amy Greena bylo 14 let a jednoznačně patřila k dětem nového milénia. A nebylo tak divu, že předmět, který ležel v košíku její kočky, nepoznala. Se zíváním zamířila do kuchyňky a prošla kaluží slunečního světla, jež se dovnitř vlévalo oknem. Protáhla se, pokusila se dotknout stropu a vydala zvuk napůl mezi zaúpěním a zapištěním věstí si protřela oči a přejela pohledem obývací část nevelkého přívěsu, ve kterém s mámou bydleli. Wolfí? Zavolala potichu, aby nevzbudila mámu a toho jejího blba, se kterým strávila včerejší noc. Kde jsi ty troubo? Po kočce nebylo ani vidu, ačkoliv v pelechu po ní zůstalo tolik chlupů, že by člověk snadno nabil dojmu, že v něm pořád leží. Podle Amyny mámy byl Wolfí norská lesní kočka. Střapatá koule černé, šedé a bílé. Jež strávila polovinu svého života snahou utéct z krabice od bod, které říkali domov, a druhou půlku snahou vrátit se dovnitř. Taky to byl mizera, nepřátelský, jak to umí jen kočky. A se stejnou pravděpodobností se člověku posadil na klín nebo mu ukousl prst. Ale byl to Amy Miláček. Znala ho prakticky od jak živa a nepodobalo se mu, že by nečekal, až se vykulí z postele. Volví, zavolala znovu. Čiči. Natáhla se pro kočičí krmivo na kuchyňské lince a zarazila se. V kočičím pelechu něco leželo, něco černého a hrnatého. Dřepla si, a zvedla předmět uhnízděný mezi proutím košíku a starým polštářem. Byla to ošklivá plastová krabice velikosti obalu na DVD, překvapivě těžká, s pěti mohutnými knoflíky na horní straně. Otočila předmět v dlaních a spatřila malé okénko, kterým bylo vidět, co si uvnitř. Něco, co vypadalo jako Retro náušnice, které její kamarádka Talulah koupila v byžuteri Klairs při výletu do Norviče. Vzpomněla si, že se tomu říká gazeta. Lidé z toho dřív poslouchali hudbu. Amy vstala a položila předmět na kuchyňskou linku. Valfi, zopakovala. Poplácala se po stehnech v pyžamových kalhotách. No tak, snídaně. Nic. No dobře, zamumlala Amy. A krm se sám. Co nejtěžší, napustila varnou konvici a znovu zvedla plastovou krabičku. Nemusela být genius, aby jí došlo k čemu slouží. Na tlačítkách byly stejné znaky jako na DVD přehrávači. Musela použít oba palce, aby se jí podařilo zmáčknout stůhlý knoflík se symbolem trojúhelníku. Krabička slabě zavibrovala a cívky kazety se daly do pohybu. Dobré ráno, Amy! Hlas promluvil tak hlasitě, že krabičku leknutím málem upustila na zem. Rychle zmáčkla tlačítko se symbolem čtverečku a páska se zastavila. Srdce jí divoce poletovalo hrudí a teprve, když se jí začala točit hlava, konečně se nadechla. Čekala, že se otevřou dveře do ložnice a ven se vyřítí máma v oblaku nadávek a sladké vůně romu. Začala v hlavě počítat. Když se dostala k desítce a v přívěsu stále panovalo ticho, uvolnila se. Sakra! Zamumlala a otočila krabičku ve spocených dlaních. Po straně bylo malé kolečko. Otočila jím, co nejvíc to šlo, a pak ho vrátila o kousek zpátky. Znovu zmáčkla tlačítko pro přehrávání. I tentokrát se ozval statický šum, zvuk, který mohl být polknutím, a pak ten hlas tentokrát mnohem tišší. Doufám, že se dobře vyspala, Nevěděla, kdo to je. Částečně proto, že byl hlas upravený a každé slovo mělo jinou výšku. Znělo to, jako by se robot snažil o zpěv. Jmenuji se Wolfie a jsem tvůj kocour. Amy se zasmála a přitiskla si přehrávač k uchu. Který idiot to nahrál? Mama to nebyla a určitě ne Bíny, úchylák, se kterým v poslední době trávila tolik času. Nejspíš to byl Dín. vždycky hrál pitomé hry a naváděl jí hloupostem blbec. V hlavě jí však vězela myšlenka, že ani on to nebyl. Možná to byl ten druhý chlap, ten, na kterého nechtěla myslet. Tohle nevypadalo jako něco, co by udělal. Hlavně proto, že na něco takového nebyl dost chytrý. Ale byl to podivín a nebylo pochyb o tom, že oni projevuje nezdravý zájem. Co si čekala? zeptala se sama sebe. Je to drogový díler. Mlč? okřikla se nahlas a vyhnala si tu myšlenku z hlavy dřív, než ji stihne odhalit máma. Mňau! Ozval se z hlas a něco na způsobu, jakým to řekl, napovídalo, že se přitom usmívá. Vidíš, tohle je důkaz. Jsem kocour a ty si Amy a moc dobře se známe. Amy prošla kuchyňkou a kolem sedačky až k největšímu oknu. Vytáhla zaprášené poničené žaluzie a vykoukla do přehnaně jasného rána panovalo ticho. Ke kopci se táhla řada vybledlých, hranatých prázdninových domků, jejichž bílé dřevěné fasády se zelenaly vodními zasami. Na střechách seděli radci. Někteří kroužili po nebi a ona, tak jako po každé, ucítila budnutí závisti. Záviděla jim, ale zároveň je litovala, protože Sice uměli létat a mohli se vznášet nad útesy a letět kamkoliv se jim zachtělo, ale vždycky se vrátili sem. Hlas na kazetě znovu polkl, jako by ten, kdo ji nahrál, ať už to byl kdokoliv, něco jedl. Byl bych rád, kdybys pro mě něco udělala, Amy, řekl. Posloucháš? Chtěl bych, abys mě našla. Dostal jsem se do menších problémů, víš? Dveře chatky přes cestu se otevřely a objevila se tlustá morek mezi rty zastrčenou cigaretu. Pomalu se dokolébala ze schodů, jako by na ramenou nesla váhu celého světa a zhroutila se do plastového křesílka pod nimi. Zvedla pohled a mávla Amy na pozdrav. Amy volnou rukou zamávala přes okno. Včera večer jsem vyrazil za dobrodružstvím, řekla hlas. Páni, a jakým? Ušel jsem několik kilometrů a co všechno jsem viděl. Samým nadšením jsem zapomněl cestu domů a teď je mi zima. A jsem unavený a byl bych moc rád, kdybys pro mě přišla. Amy se znovu zasmála a zavrtěla hlavou. Určitě to je některý z kluků, pomyslela si. Jen oni mohli přijít s takovou hloupostí. Tak ho ne, mnazuj si boty. Hodná holka. A taky kabát venku je zima. Větší, než se zdá. Amy se zamračila a zmáčknutím tlačítka pásku zastavila. Vyrazila k chodbičce vedoucí k pokojům, připravená vzbudit mámu. Byla přesvědčená, že to je jen nevinný vtip, ale stejně jí to dělalo starosti. Přece jen zmizela její kočka a někdo byl v domě. Jak jinak by se ta věcička dostala do Wolfího pelíšku? V půli cesty nejistě zastavila. V paprsku světla, který dovnitř propouštělo plastové okno ve stropě, se jako malé galaxie vznášela zrnka prachu. Natáhla k ním volnou ruku a sledovala, jak tančí mezi prsty. Něco na jejich pohybu jí připomnělo radsky a najednou jí přepadl pocit, jako by sluneční paprsky v náhlém záblesku tepla vnikly do jejího nitra. Doháje s mámou. Doháje s tím mizerou bíním. Celý večer byli v baru u kotvy a kdyby je teď, ještě před devátou, mi vzbudila, po zbytek dne by jí čekala jen mizérie a přívěz by byl nesnesitelně temný a studený. Ne, dneska se vydá za dobrodružstvím. Po špičkách se vrátila do pokoje, z háčku na dveřích sundala župan a vklouzla do chundelatých obnošených papučí. Pak se proplížela přívěsem a otevřela hlavní dveře. Otřásli se v rámu a říjnový už uštědřil nečekanou facku. Nemotorně si zavázala pásek županu a seběhla schody. Pyžamová party, zeptala se Morek. Její hlas zněl jako skřípění štěrku. Nevíkend, víkend, odpověděla Amy. A jsme v prázdninovém kempu, všichni tu mají pyžamo, i vy, Ženin kožovitý obličej se zkroutil do úsměvu a znovu si potáhla z cigarety. Amy nečekala, až vydechne. Musela by si s ní pak celé hodiny povídat. Jen zamávala na rozloučenou a proběhla po kamínky vysypané pěšince k zadní straně přívěsu. Teprve, když si byla jistá, že je sama, zvedla si přehrávač k uchu a stiskla plejí. Přes neúnavný křik hladových racků nebylo téměř nic slyšet, ale otáčela kolečkem hlasitosti tak dlouho, dokud z reproduktorů nerachotil ten hlas. Už jdeš? Že ano? zeptal se. Odná holka, doprovodím tě, můžu? V myšlenkách. Uděláme to spolu. Běž k plotu vzadu, za záchody. Proč? zamračila se Amy. Vedeš se skvěle ujistil jí hlas. Slyšíš, Racky? Včera jsem jednoho skoro chytil, víš? Ale bránil se a musel jsem opustit. Je to škoda, byl by z něj báječný dárek. Pokaždé, když minula další přívěs, se jí kolem krku omotal chladný závan větru. Přitáhla si límec županu k tělu. Za temnými okny viděla známé tváře, ale sklonila hlavu a přitiskla si přehrávač blíž k uchu. Je to zajímavé místo, co říkáš? Zeptal se hlas. Jste namačkaní jeden na druhém jako sardinky a stejně i smrdíte. Nechutně smrdíte. Podrážkou Amyny papuče projelo něco ostrého a zapíchlo se jí do chodidla. Vyjekla a měla co dělat, aby udržela rovnováhu. Au, zamumlala a zalitovala, že si nevzala boty. Odkopla kámen stranou, a dobelhala se kolem zbylých přívěsů. Za nimi stála nízká cihlová budova, v níž se nacházely společné sprchy, které používali jen staří obyvatelé kempu. Vedle stála řada zelených přenosných záchodků, vrhajících dlouhé stíny, jako by se snažili vypadat větší. Už tam skoro si, co, Amy? Ano, odpověděla, přestože to nebyl nikdo, kdo by ji snad slyšel. Dobře. proles plotem jako obvykle, ale buď opatrná, ano. Znovu se zastavila a pohlédla na přehrávač. Přejela očima z řadu přívěsů a došla k závěru, že si s ní někdo hraje. Stačilo by dojít k Dýnovi, bydlel se svými věčně zhulenými rodiči na druhé straně kempu a hodit mu tu pitomou kazetu do ksichtu ale nechtěla mu dopřát uspokojení nad tím, že ji dostal. Kromě toho už jí navezl do dostatečného množství hloupostí, aby věděla, že ačkoliv byly občas pěkně děsivé, nikdy člověku neublížil. N ne vždycky. Ne. Ona jeho výzvu přijme a ukáže mu, že je statečnější než on. Ocean nebo kdokoliv jiný. To je ono, řekla Las. Opatrně je ostrý páska ji předehnala. A taky ji zastavila a znovu vykročila. Doběhla ke sprchám a obešla je. Hned za nimi stál dřevěný plot, po jehož horní straně se plazil postnatý drát. Všechna děcka v okolí ale věděla o díře v plotu. Protáhla se mezerou mezi cihlami a dřevem a foukáním rozehnala pavučiny. Vždycky se tudy protáhla jen s obtížemi, ale v posledních letech většími než kdy dřív. Přemýšlela, jak dlouho bude trvat, než se plotem neprotáhne vůbec. Tak jako tlustoprt Finley, který si letos v létě při pokusu protáhnout se na druhou stranu, roztrhl kalhoty. Ta myšlenka ji naplnila nečekaným smutkem. Sebrala síly a protlačila hlavu do temnoty živého plotu, který rostl na druhé straně. Po tváří zašmátrali větvičky, jako by se jí snažili identifikovat a posléze udusit a oslepit. Konečně se protáhla na druhou stranu a přistála na kostnatých kolenou. Přehrávač sklouzl po betonové cestičce. Ejmi se vyškrábala na nohy a střelila pokeři podrážděným pohledem. Plotý pohled lohostejně opětoval a tak na něj vystrčila prostředníček. Pitomče. Sklonila se pro přehrávač a znovu zmáčkla tlačítko pro přehrávání. Reproduktory zanaříkali a chvíli trvalo, než se hlas vrátil do normální rychlosti. Skvěle, jako profík, řekl. Už se tady nějakou tu chvíli nebyla, co? Měl pravdu. Nebyla. Nic se však nezměnilo. Kdysi tady, na východní straně kempu, býval Luna Park. A jasně, nic převratného, ale pro malou dívku, která tady vyrůstala, prakticky ráj. Byly tu houpačky a autodrom, ale nejlepší atrakcí byl kolotoč se 14 obrovskými koňmi. Jela na nich tolikrát, že by to nedokázala spočítat a všechny je pojmenovala. Ne jmény, která na sobě měly namalované, ale svými jmény, jaká si zasloužily. Každé ráno před otevřením Luna Parku se mohly děti na kolotoči zadarmo povozit, dokud ho nějaký mezera nenechal před lety zavřít. Luna Park se proměnil ve hřbitov. Kolotoče hnili a rezavěli. Koníci z kolotoče byly dávno pryč a zbytek pohltila nepoddajná přímorská tráva. Jsem tady, řekla hlas. Podívej se do slunce a uvidíš mě. Amy se otočila na východ a spatřila se skupení ošklivých budov, spoza kterých vykukovalo slunce. Slaný vítr mezi tím zesílil a Amy se zachvěla. Náhle si přála, aby bývala zůstala v posteli. Tohle nebylo dobrodružství, ale domácí úkol. Nebylo pochyb o tom, že dínovy výzvy jsou den od dne horší. Najdi mě, řekla hlas. Je doháje, odsekla. Zmáčkla tačítko stop a zaposlouchala se do meluzíny, která se proháněla kostrami atrakcí, měkkého šumění vln, lámajících se o útesy a varovného křiku racků, kteří ji sem následovali. Připadala se jako pitomec, když tu tak stála v pyžamu, papučích a županu s vlasy plnými listí. Otočila se k odchodu. Už byla téměř u plotu, když v tom to uslyšela tiché zamňoukání. Bylo to tak zvláštní a nečekané, že měla na okamžik pocit, že jen sní. Zdálo se jí, jako by se svět začal naklánět, tak jako pokaždé, když to přehnala s jízdami na kolotoči a musela zvednout ruce, aby udržela rovnováhu. Luna Park vyčkával, ale tichý, jako, jako by zadržoval dech a stejně jako ona čekal na odhalení, zda je to jen sen. Mňuknutí se ozvalo z budovy za jejími zády. Otevřela ústa, aby zavolala kocourovo jméno, ale vězilo jí v hrdle jako vyděšená myš. A byl to on, tím si byla jistá. Nadzvedla župan, aby jí nepřekážel v pohybu, a vyrazila k budově. Její stín jí chytil svými dlouhými, chladnými prsty ještě dřív, než k ní vůbec došla. Nechápala, jak může budova pořád stát. Malta mezi cihlami se drolila jako ustupující dásně a zatlučená okna sténala pod pětiletým nánosem grafity a žvíkaček. Bok budovy byl poměrně dobře chráněn před hněvem moře i přesto však dřevěnými dveřmi cloumal vítr. Wolfí? zavolala Amy a zvuk jejího vlastního hlasu ji vyděsil. Polkla a udělala další krok směrem k budově. Kocouré! Frustrovaně zavrčela a ohledla se. Díne! zaječela. Vím, že seš to ty, neskočím ti na to! Když s ním šla ven naposled, přiměl Oušna, aby jí strčil ruku pod tričko a ještě to celé natáčel. Byla na to zvyklá, znala je od dětství a tak je tak, jako po každé odehnala. Bylo to stejné mňouknutí, které jí zdravilo každé ráno. O tom nebylo pochyb. Znovu polkla a došla ke dveřím pohupujícím se ve větru. Jednou rukou je chytila uprostřed pohybu. Uvnitř panovala tma, ale ne taková, aby nerozeznala tvary rýsující se ve stínech. Odhalené zuby a divoké oči. Tak realistické jako z noční můry, že chvíli nechápala, na co se dívá. Strčila hlavu dovnitř a konečně ty šílené výrazy pochopila. Byly to koně z kolotoče, s napjatými svaly a rozevřenými nozdrami. I tady opřené o zeď vypadaly, jako by letěly, a jej mi pohltily vzpomínky. Téměř slyšela hudbu, kterou Kolotoč vyhrával. Něco se pohnulo a ona znovu zaslechla Wolfího naříkání. Hej, kocoure! zavolala a vešla dovnitř. Nervy měla napjaté strachem. Bezpocené ruce pevně svírala přehrávač. Stiskla play. Nebyla si jistá, jestli chcete ten hlas znovu slyšet, ale nechápala, jak může vědět, kde je její kočka, jak věděl, že ji má přivést sem. Ozvalo se hladové polknutí, tak blízko, že možná ani nebylo nahrané na kazetě. Kdo jsi? Zašeptala a přešla místnost. Volnou rukou šátrala v temnotě před sebou. Kazeta neodpověděla ale slyšela něčí dech, jako by ji její majitel sledoval a čekal. Před sebou spatřila dveře, otevřené natolik, aby viděla tmu za nimi. Řekla si, že jen nahlédne dovnitř, ale dál už nepůjde. Ohlédla se přes rameno, aby se ujistila, že za okny stále panuje den a málem podlehla nutkání se otočit a něco strčit mezi dveře pro případ, že by koně ožili a zabouchli je svými malovanými nozdrami. Dení světlo se odsud náhle zdálo být příliš jasné, jako by svět tam venku vzplál. Ozvalo se další zamňoukání a nezaměnitelné kočičí vrnění. Nebylo pochyb o tom, že to je Wolfie. Vždycky vrněl hrozně hlasitě. A čím byl starší, tím víc jeho spokojené vrnění připomínalo rachotící generátor. Ať už se tu dělo cokoliv, nemohlo to být nic špatného. Náhle se celá situace přestala zdát tak děsivá. Nejspíš tam bude Dean, Ocean nebo Finn, možná všichni tři. Nejspíš si na ní jen přichystali jeden ze svých hloupých vtípků vrátí jí a společně se tomu zasmíjí, tím to skončí. Nejhorší scénář byl, že to celé natočí a pověsí na Vimeo. Vím, že to si, řekla Amy, která mezi tím došla ke dveřím. Zapřela se o ně rukama a strčela hlavu do tmy za nimi, jako by pátrala v temných hlubinách. Další mňouknutí, téměř totožné jako to předchozí, pak další vrnění. Její oči si natolik přivykly temnotě, že rozeznala obrysy druhé místnosti. Byla prázdná. Na protější stěně se rýsoval duch odsávacího ventilátoru a mezerami dovnitř pronikaly proužky mdle zeleného světla, které slabě osvětlovaly klubíčko srsti na zemi. Tvarem zhruba odpovídalo Wolfímu a jako by chtěl potvrdit její domněnku, znovu mňoukl a zavrněl. Jsi rád, že mě vidíš, řekla Amy a přidřepla ke kočce. Ale co tu pro všechno na světě? Nebyla to kočka. Byl to smotek černých hadrů, možná trička, nasáknutý vlhkostí a tak sliský, že o Amy se zalapáním podechu okamžitě pustila. Něco pod ním leželo. Černá krabička úplně stejná, jakou svírala v ruce. Z krabičky vyšlo zamňoukání následované vrněním. Amy vstala a zhrdla se jí mimo děk, vydralo za sténání. Byla v půlce cesty ke dveřím, když v tom krabička v její ruce znovu ožila. Po každé, když uslyšíte můj hlas, zemře další dítě. Odhodila ji, jako by ji kousla. Hlas po ní volal z druhé strany místnosti. Pokaždé, když uslyšíte můj hlas, zemře další dítě. A pak se k němu přidal i druhý přehrávač. Ten samý hlas opakoval ta samá slova, jako v nějakém šíleném, zvráceném duetu. Pokaždé, když uslyšíte můj hlas, zemře další dítě. Amy se protáhla dveřmi a koně jí přivítali svýma divokýma očima. Byla natolik soustředěná na snahu se jim vyhnout, že si nevšimla, že místnost potemněla, jako by se někdo postavil do dveří, někdo příliš velký na to, aby byl jedním z jejich přátel. Pokaždé, když uslyšíte můj hlas, zemře další dítě. Ozvalo se přímo před ní. Už ne robotický zpěvavý hlas, ale hluboký ochraptělý šepot. Ejmi zaječela, uklouzla a chytila se za hlavu jednoho z koní, tak silně, že se jí do prstů zabodali třísky. Muž vkročil dovnitř a kolem jeho těla se po Ejmi natáhly prsty slunečního světla, jako by se snažili ji vytáhnout ven do bezpečí. Muž neměl tvář, oči ani ústa, který by mohl mluvit a přesto promluvil. Po každé, když uslyšíte můj hlas, zemře další dítě. Ne, hlesla Amy a ucouvla. Prosím. Otočila se a rozběhla. Neměla jinou možnost, než vyrazit do temnoty. Ta ji však odmítla. Tváří narazila do něčeho tvrdého, něčeho, co mohla být dost dobře pěst. A před osazenstvem vzplašených koní se propadla do divoce se točících hrůz bezvědomí. Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz Kapitola první Neděle Detektiv šéf inspektor Robert Kett zavřel oči a nadechl se. Dýchal, jak ho to učili. Hluboký, dlouhý nádech nosem, pětisekundová zádrž dechu a pak dlouhý výdech ústy. Byl si jasně vědom hučící dopravy na silnici za sebou, tlumených hlasů chodců, míjejících příjezdovou cestu, na které bylo jeho desetileté volvo barvy holubího trusu zaparkované. Vítr se prohnal větvemi stromů, které se spiklenecky zašeptali a naplnili auto omamnou vůní pozdně kvetoucích květin. Žálvěj, pomyslel si. Chryzantémy, rozchodník, a dlouhé fialové klasy laskavce. Normálně nedokázal rozlišit názvy rostlin od jmen pokémonů, ale když tu dnes ráno vysazoval bylý, podivila se nad jejich sitou barvou, která jakoby vzdorovala počínající zimě. Znovu se zhluboka nadechl a sevřel volant. Větvemi pohupujícími se nad jeho hlavou se prodral paprsek slunečního světla, a zahřál ho na tváři jako něžná dlaně. A okamžik to uvítal. Ale v zábětí se světlo za zavřenými výčky proměnilo v barvu ohně. Náhle byl zpátky v bingově domě. Plameny mu olizovaly kůži, okusovaly vlasy a ze všech sil se snažili polknout jeho děti zaživa. Otevřel oči a v drtivé vlně paniky se rozkašlal, jako by měl v plicích místo vzduchu kouř. Pustil volant a otevřel okno. Horko v autě okamžitě nahradil chladný říjnový vzduch. Dýchej, připomněl si. A když sám sebe poslechl, naplnil ho klid a ticho. Táta prdí pusou, ozvalo se ze zadních sedaček. Evy zaprskala a v zápětí se zasmála svému vlastnímu vtipu. Mojra se k ní připojila a obě začaly vydávat pusou pšoukavé zvuky tak usilovně, až na zádech ucítil jejich dech. Držte pusy, okřikla je Alice usazená uprostřed a praštila do Eviny dětské sedačky. Ty drž pusu, prohlásila Evy a zaprskala své starší sestře přímo do tváře. Drž pusu, drž pusu, drž pusu, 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 přidala se Mojra. Nemám ráda. Všichni se tu máme rádi, řekl Ket s povzdechem. Můžeme aspoň pět vteřin čekat potichu, prosím. Stejně dobře by se mohl snažit zadržet příliv. Všechny tři dívky začaly ječet a navzájem se mlátit, dokud, jako obvykle, vše neukončilo Alicino zavití a vzliky. Evi kousla! Ne, ne, popáčila Eví a ve zpětném zrcátku blízkla Poketovi samolíbým úsměvem. Kousla se sama. Eví, zavrčel ke tvarovně. Alice, prostě se od ní zkus držet dál. Jsme v autě, tati, ocekla rozduřeně jeho sedmiletá dcera. Jsem tu mezi nima uvězněná, kam mám asi tak jít na měsíc? Ket se musel chtě nechtě zasmát. Hele, když vydržíte ještě minutu potichu, Dostanete doma malentelky, dobře? Jakoby zmáčkl vypínač a slzy nahradilo nadšení. Ket se na ně ohlédl a z toho pohybu ho zabolelo celé tělo. Od chvíle, kdy našel bylý a zarazil tomu praseti do hlavy kladivo, uběhlo už několik měsíců. Ale jeho tělu to ještě nikdo neřekl. Všechno ho bolelo jako by se mu potrhali stehy a na koření nosu měl modřinu, která se mu rozlévala kolem očí. Jeho polámaná žebra pila obzvláště hlasitou melodii plnou agónie a keď se musel po chvíli zase otočit dopředu, protože měl pocit, jako by mu někdo do hrudi zabodl vývrtku. Rolkami to však byl úplně jiný příběh. Člověk by při pohledu na ně nikdy nepoznal, že málem uhořeli, že je zrůda v prasečí masce málem připravila o život. Žádná z nich díky bohu neutrpěla vážnější zranění, až krábance a odřeniny už se dávno zahojily. Jedinou připomínkou událostí v Londýně byly jejich vlasy, které oheň tak seškvařil, že je museli ostříhat. Alice a Evie měli krátká mikáda s Ofinou cena byla téměř diagonální, protože si ji ostříhala sama. Mojřiny blondaté kudrliny byly ještě kratší, skoro tak krátké, jako když se narodila. Nezdálo se však, že by jí to vadilo. Občas z nich Ket cítil pach kouře. Věděl, že v sobě mají stejnou temnotu jako on. Navenek vypadali v pořádku. Ale nejhorší jsou vždycky ty škody, které vidět nejsou. Přemítal? Zda v nich zůstane navždy. Já chci všechny růžové, prohlásila Evie, ale Katie neposlouchala. Hleděl skrz čelní sklo obsypané listím na chaloupku sedící na konci příjezdové cesty, která se téměř ztrácela pod popínavou vystárií. Ve stínu římskokatolické katedrály vypadala jako vystřižená z pohádky. A kdyby Ket nevěděl, že jsou jen kousek od nejvytíženějšího tahu v Norviči, nikdy by tomu nevěřil. Olupující se žluté dveře se náhle otevřely a ve světle, které spoza nich vyvěralo se, objevila postava. Ketovi prudce zrychlil tep a vyschlo mu v ústech. Znovu se vřel volant a polkl. Takhle se cítila po každé, když se měla objevit byný, Protože se tak dlouho neobjevovala. Celé měsíce toužil, aby ji spatřil vycházet poza každého rohu, aby se zpěvem na rtech rozrazila domovní dveře nebo ho vzbudila svým úsměvem a polipkem. Toužil potom tak silně, že se z té touhy stala téměř fyzická bolest a duch té bolesti ho neopouštěl jako fantomová končetina. Byl na bolest natolik zvyklý, že ji nedokázal se třást. Byl bytostně přesvědčený, že se dveře otevřou, vyjde z nich někdo jiný a bylý bude zase pryč. Tichej. Nemohl. Zadržel dech, zaposlouchal se do hašteření holek na zadních sedačkách a sledoval, jak se dveře pomaličku otevřely. A ze stínů se vynořila postava není to ona, není to ona, která se zády k němu s někým loučila. Teprve ve chvíli, kdy se žena otočila a byla to ona, se konečně dokázal nadechnout. Zvedla hlavu k nebi a zavřela oči. Oba se ve stejnou chvíli nadechli a vydechli. Mami! zaječela Eví tak hlasitě, že Ketovi zazvonilo v uších. Billy ji musela zaslechnout, protože pohledla na auto a mlčky se usmála. Zamávala a vyrazila k ním. Pod teniskami ji zaskřípal štěrk. Evy bojovala se svým bezpečnostním pásem a kopala nožičkama ve snaze z něj uniknout. Mami, stýskalo se mi! Mama, připojila se k ní Mojra a natáhla krk, aby na ní viděla. Mama, lentelky! Ket se natáhl a s bolestným zaštěnáním otevřel dveře spolujezdce. Předem tě varuju, že je tu hluk, řekl. Mami, ječela Eví. Pořeď se ke mně, pořeď se mi na klín. Bylí se znovu usmála, ale jen ústy. Do očí jí úsměv ještě nedosáhl. Ohledla se na chalupu a pak zalétla pohledem k ulici. Můžu Řekla zamyšleně. Nechala tu myšlenku plavat a nastoupila do auta. Pokud už předtím dosahovala úroveň hlasitosti Maxima, teď hrozilo, že utrhne střechu. Holky, řekl Ket, pro všechno na světě buďte potichu. To je v pohodě, řekla Billy. Líbí se mi to. Otočila se a podala Eví ruku. Tříletá dívka se jí chytila jako tonoucí stébla. Mojra se po ní také natáhla a přestože Billy jí nabídla druhou ruku Alici, ta na ní jen krátce pohledla, založila si ruce na hrudi a zahleděla se z okna. Ket si všiml bolesti v Billyně tváři, ale zahnal ji dalším drobným úsměvem. Jak to šlo? Zeptal se Ket a ohlédl se na chalupu. Bílý jsem chodila za poradkyní, starou známou komisaře Kolina Kléra, už celé týdny, ale před Ketem o tom nepromluvila jediné slovo. Pomohlo to? Další záblesk emocí, ačkoliv tentokrát je Ket nedokázal identifikovat. Mávl nad nezodpovězenou otázkou rukou. Měl pocit, jakoby... Bílý byla ze skla, které se může při položení špatné otázky roztříštit. Nemusíme o tom mluvit, řekl a nastartoval. Tak jo, jedeme domů. Pokud by odpověděla, její slova se ztratila v evině jásání a mojřině křiku. Znovu na něj pohlédl, náhle přesvědčený, že tam nebude, nebo že se mu rozplyne před očima. Ale byla tam jeho žena jeho bylý, Tichej, připomněl si. Poslechl svou vlastní radu, zařadil zpátečku a vyjel na cestu. Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz. Kapitola druhá. Byla neděle a zdálo se, že se celé město rozhodlo zůstat doma. A ceně. Proklel Ket šeptem bezohledné sousedy, kteří zaparkovali svá auta dostatečně daleko od sebe, aby zabrali obě strany ulice a zároveň natolik blízko, že se mezi ně už nevešel. Musel přejet do vedlejší ulice a nadspat volovo, které svými rozměry připomínalo tank mezi obytný vůz a Nissan Mikra. Netušil, jestli odsud někdy dokáže vyjet, ale bylo mu to jedno. Právě teď toužil po jediném dostat se dovnitř. Tak jo, řekl a pomalu vystoupil. Začalo slabě mrholit a dešťová voda se vsakovala do spadného listí, které ucpávalo okapy a proměňovalo chodníky ve zrádná kluziště. Ket nejprve otevřel dveře Alici a pomohl jí ven. Opatrně, kluže to. Jejich nejstarší dcera na nic nečekala a bez ohlédnutí uraženě zašla za roh směrem k domu. Ket obešel auto z druhé strany právě ve chvíli, kdy Billy otevřela dveře spolujezdce. Nabídl jí pomocnou ruku, ale nepřijala ji. S pevně sevřenou čelistí vystoupila z auta. Chvíli trvalo, než se jí podařilo narovnat, jako by byla zrezivělý robot. Musela se opřít o kapotu, aby si odpočinula. Kat viděl její bolest tak jasně, jako by měl rentgenový zrak. Jsi v pořádku. Zeptal se, ačkoliv už ve chvíli, kdy to vyslovil, věděl, že pokládá špatnou otázku. Vždycky pokládal špatné otázky, ale jako by si nemohl pomoct. Milí přikývla a bradou ukázala na dveře. Běží otevřít, než ty dveře vyrazí. Moira mlátila do okna dlaní, ve tváři rudá jako rak. Ket otevřel dveře, odpásal ji a zvedl z dětské sedačky. Byl však příliš pomalý a než ji stačil zarazit, Eví vyskočila ze sedačky přímo do jeho náruče, až s oběma děvčaty v rukou zavrávoral k obrubníku. Když konečně postavil Eví na zem, rozběhla se k mámě a objala ji tak pevně, že se ani jedna z nich nemohla pohnout z místa. Opatrně, Evi, varoval jí To je v pořádku, opačila Billy. Vážně. No tak, zlatíčko, veď mě. Evi ji více než ráda poslechla, přestože tady spolu žili už několik týdnů a byli jí do jejich pronajatého domku bez problému trefila. Následovali Alici za roh. Ket šel kousek za nimi a měl co dělat, aby Mojru, která se snažila probojovat k mámě, udržela. Alice na ně čekala upřed zahrádky, odkud propalovala Keta vražedným pohledem, jako by mu cesta netrvala pár minut, ale celé hodiny. Pohni, tati, mi štěkla. Chci svůj iPad. Vydrž, řekl a přesunul si Moiru na druhou ruku, aby z kapsy vylovil klíče. Dveře byly zaseknuté a tak jim pomohl botou. Otevřeli se a odhalili stíny a ticho domu. Ket se neobránil myšlence, že je dům vítal doma opravdu neochotně. Bylí to musela cítit taky, protože si všiml, že stuhla. Vytrhla se Eví a přitáhla si pažek hrudi. Jako šnek zatahující tykadla. Jsi v... začal, ale v zápětí se zarazil. Pojďte, postavím na čaj. Alice vtrhla dovnitř a zamířila přímo ke schodům. V těsném závěsu ji následovala Eví, která se rozběhla chodbou ke kuchyni. Ket se konečně nechal obměkčit a položil Mojru za práh. Batole už téměř vyrazilo za svými sestrami, ale v zápětí si vzpomnělo na mámu, neohrabaně se otočilo na místě a natáhlo po ní ruce. Mama, zamumlala Mojra. Tuli! Milí se nepohnula. Stála na místě, jako by mezi ní a dveřmi byla neviditelná zeď. Zajela si prsty do vlasů, celé tělo napjaté, připravené k útěku. Kat se po ní jemně natáhl, ale ucukla. Jsem v pořádku, řekla a otřela si oči. Jsem v pořádku. Mama, zopakovala Mojra hlasitěji. Posím. Billy se zhluboka nadechla, jako by se chystala potopit pod hladinu a vešla do domu. Cestou zvedla Mojru do náruče, pevně ji sevřela a Batole se radostně rozesmálo. Ket si uvědomil, že znovu zadržuje dech a v hlavě mu zvoní. S dlouhým výdechem vešel dovnitř. Počkal, až uslyší cvaknutí zadních dveří a závan čerstvého vzduchu zažene pochmurnou náladu panující v chodbě, a zavřel domovní dveře. První věc, na které byli trvala po jejich příjezdu z Londýna, v domě musely být vždy otevřené dveře. Vzhledem k době, kterou strávila zamčená podzemí s ním. Se jí Ket nedivil. Kdyby bylo třeba, klidně by žil pod širým nebem, vystavený větru, dešti a sněhu. Lentilky! zajčela Evi z kuchyně. Táta nám je slíbil, chci růžové. Všechny jsou růžové, řekl Ket, když se k ním připojil. Otevřel skřínku nad toustrem a vytáhl rodinné balení lentilek. Pořádně jimi zatřásl. Je to speciální edice. Podal je Eví, ale nepustil. Nesněs je všechny, řekl. A dej nějaké i Alici. Eví mu tubu vytrhla z ruky a se smíchem odběhla pryč. Mojra ji sledovala s rozpolceným výrazem ve tváři. Nakonec vyhrály lentilky a Mojra se vykroutila bylí z náruče. Rozběhla se ke dveřím a cestou jako opilec vrazila do židle. Až na Alicino dupání v patře panovalo v domě dokonalé ticho. Bilí se opřela dlaněmi o linku vedle dveří, ve tváři vepsané starosti. V pohodě? Zeptal se Ket. A v zápětí si za tu otázku div nevrazil facku. Po ničem netoužil víc, než se vřít v náruči. Ale věděl, že nemůže. Nechtěl ji zlomit. Až na to, že to nebyl pravý důvod. Milí byla pohřešovaná pět měsíců a prasáky za tu dobu zlomit nedokázal. Byla tím nejsilnějším člověkem, jakého znal. Takže v tom problém rozhodně nevězel. Spíš měl pocit, jako by plaval v otevřeném moři, topil se, natahoval se po záchraném člunu, jen aby ho zase odstrčil špičkami prstů pryč Musel si držet odstup, musel šlapat vodu v naději, že se nakonec sama přiblíží v naději, že mu bude věřit. Uvařím čaj, řekl. Vylil varnou konvici do dřezu a znovu ji naplnil. Zmáčkl spínač a ze skřínky vytáhl dva hrnky a do každého hodil sáček čaje. Zatímco čekal, až se dovaří voda, Zoufale dosáčku dloubal lžičkou. Až hlad můžu dělat tousty. Jsem v pohodě, vyslovila ta jediná slova, která poslední dobou říkala. Otevřela oči a krátce na něj pohlédla. Její krátké medové vlasy, které si ostříhala kvůli holkám, ale Ketý podezříval, že se snažila distancovat od ženy, která byla tak dlouho vězněna. Zatančili v průvanu. Omlouvám se. Až znovu ho přepadla nesnesitelná touha k ní přistoupit a sevřít ji v náručí. Nemusíš to říkat, řekl pevně. Nikdy to nemusíš říkat. Já začala, ale když větu nedokončila, Ket měkce promluvil. Bude to nějaký čas trvat. Řekl ta samá slova, která jí opakoval každý den. Ale my máme spoustu času. Máme všechen čas na světě, bylí. Při zvuku svého jména sebou znovu trhla, ale po chvíli přikývla. Pomalu pustila kuchyňskou linku, jako by k ní byla přilepená, a natočila se k němu čelem. Nenávidí mě, řekla. Kdo? zeptal se. Holky? Milí přikývla. Miluji tě, řekl. Je to vidět ve všem, co dělají. Alice ne, odpověděla. Sotva se na mě dokáže podívat. Od chvíle, kdy si mě našel, se mnou nepromluvila jedinou větu. Je prostě... Keta zachránilo cvaknutí varné konvice. Naplnil hrnečky, vdechl páru a vydechl slova Je to pro ní složité, to moc dobře víš. Může za to její autismus bylý. Se spoustou věcí se nedokáže vypořádat na to ale Sám mám problém to pochopit, ale miluje tě si její máma. Časem se to spraví, otevře se ti. Byl si tím jistý. Ale v Alicině hlavě její máma zemřela. Byla o tom přesvědčena. Ta žena, která se vrátila do jejich života, byla v mnoha ohledech cizinkou. A Alice, Krásná, tvrdohlavá Alice, která brala všechno do slova, nedokázala pochopit, že to je ta samá osoba, že se jim nějak vrátila do života. Miluje tě, zopakoval. Všichni tě milujeme, já tě miluju, Billy. Znovu sebou trhla, zavřela oči a odšourala se blíž k zadním dveřím, dál od něj. Nakonec přikývla. Já vím, řekla. Já vím jen. Hněv v ní narůstal jako erupce. Držela ho za pevně stisknutými zuby v sevřených pěstech. Průchod mu před ketem dala jen jednou, první noc v jejich domě v Londýně po návratu z nemocnice. Byl výbušný a děsivý. Zbylý se stala demoliční koule, házela vším, co nebylo přivázané, křičela z plných plic, zatímco on se snažil nahnat holky na zahradu. Přestala jen, protože praštila pěstí do toaletního zrcadla v jejich ložnici a pořezala se. Ale její hněv přetrvával. Hněv na prasáka, na to, co jí a všem těm dalším ženám provedl. Hněv na svět za to, že se něco takového mohlo vůbec stát. Hněv na keta, že ji nenašel dřív. Nikdy to neřekla nahlas, ale viděl to v jejím temném pohledu. Její vztek byl důvodem, proč dnes a každý druhý den chodila na terapie. Byl důvodem, proč trávila tolik času venku, kde se jí dařilo hněvu uniknout. Ket viděl sám sebe, jak zaráží kladivo do prasákova týlu, Cítil praskající kost a měkkou tkání pod ní. Dohaj s řekl. Ale i přes uspokojení z prasákova zničení necítil nic než smutek. Protože prasákův odkaz přetrvával ve způsobu, jakým tu teď bylý stál a třásla se. Byl ve způsobu, jakým před Ketem uhýbala pohledem, ve způsobu, jak se před ním nemohla svléknout, ze studu za jizvy, které na ní Schofield zanechal. Byl pryč, ale navždy s nimi. Vylovil z hrnků čajové sáčky a přidal do bylie na čaje kapku mléka a do svého kapku a půl. Když položil lžičku na stůl, ke svému překvapení uslyšel, jak se bylí nosově zasmála. Takhle si to beze mě přežil? Zeptala se a hodila po něm náznak úsměvu. S lentilkama? Také se zasmál a na okamžik ho přepadl pocit, jako by někdo vypnul gravitaci a on mohl létat. Jo, Lentelky k snídaně, lentelky k obědu, i k večeři a pokaždé když začnou brečet. Popravdě je to zázračný lék na všechno. Dala by sis? Billy zavrtěla hlavou. Zůstanou u čaje, řekla. Kromě toho mě zrovna neláká se o ně práce Evy. Křik Evy a Mojry se hlasitě rozléhal domem. Alice dusela po schodech, což znamenalo, že se v obýváku, co nevidět, strhne bitva století. Měl jsem mě je rádomí si. Konstatoval Ket a usrkl příliš horkého čaje. Sil mu do žaludku jako odpálená střela. Měl už bych přece holky znát. Znáš je, odpověděla. Znáš je lépe než kdokoliv jiný. Zachránil si je, robí nejen mě. S pohledem zabodnutým do kuchyňské linky zavrtěl hlavou. Od návratu domů tu konverzaci vedli nesčetně krát. A on měl pocit, jako by se pořád dokola opakoval ten samý den. Připadal si jako uvězněný v bizarním snu, jako by se vznášel v šílenství. Nebyl to zlý sen, to vůbec ne, jak by taky mohl, když je jeho rodina konečně pohromadě. Ne, Spíše měl pocit, jako by se porouchal čas. Jako by byly ji na přítomnost, vychýlela planetu z její dráhy a narušila řád ve smíru. Nedávalo mu to sebe menší smysl. Ozval se další křik a v zápětí Alice znovu vyběhla do patra. V ruce jí chrastila tuba lentilek. Ket nakoukl do chodby a spatřil Evín, které z očí sálala vražda. Vratě! Půjdu já, řekla Bělý a prošla kolem něj. Ukročil stranou, aby jí dal prostor, ale zastavila se a položila murku na paži. Lehoučký, téměř elektrický dotek. Nepohlédla mu do očí. Jen na něm chvíli nechala ležet prsty a v zápětí se odtála. Eří. Zabolala, jakmile prošla dveřmi. Ket se dotkl své paže a pod prsty ucítil teplo doteku své ženy. Pak se natáhl pro čaj, jen aby ho při zazvonění telefonu vrátil zase zpátky na linku. Vytáhl z kapsy mobil a na obrazovce spatřil jméno komisaře Kolina Kléra. Na zlomek sekundy zaváhal nad červeným tlačítkem. Během posledních týdnů byl s komisařem v kontaktu a se sevidovou a Portrem se viděl každý týden, někdy když měli čas dokonce obden. Ale do práce se ještě nevrátil. Při pátrání pobylí porušil příliš mnoho pravidel, spálil příliš mnoho mostů a vyšetřování jeho činů v Londýně stále probíhalo. No, technicky za to suspendován nebyl, ale prakticky ano. Nakonec ho přemohla zvědavost a hovor přijal. Pane, řekl, jak to jde? Claire na druhém koncilinky popotáhl a Ket si dokázal živě představit, jak si vysoký muž tře hřbetem ruky zarostlé nosní dírky. Kate, zeptal se téměř překvapeně. Co je? Co tím myslíte, co je? Podíval se Ket. To vy jste volal mě? Opravdu? Řekl Claire. E, ano, máte pravdu. Ket čekal. Claire znovu popotáhl nosem. Proč? Zeptal se Ket. Proč co? Proč jste mi volal? Jak to mám sakra vědět? Prohlásil Claire. Ket podrážděně pohledl na telefon, jako by na něm snad mohl najít odpověď. Vrátil si ho k uchu, aby slyšel, co komisař povídá. To ta zatracená rýba, zakašlal. Máte rýmu? zeptal se Kat. Voláte mi, abyste mi řekl, že jste nemocný? Jasně, že ne, osle, vyjel Claire. Pak jeho tón změkl. Jak se máte, robí, dobře? Dobře, zopakoval ten. Nejsem no, nemocný. Pak mi možná dokážete odpovědět na jednu otázku, řekl Claire. Sekundy ubíhaly a Ket mimoděk pohlédl na displej telefonu, aby se ujistil, že se hovor nepřerušil. Ano, zeptal se. Claire znovu popotáhl a pak kýchl tak hlasitě, až to v reproduktorech zapraskalo. Co byste vy a vaše rodinka řekli na dovolenou? Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz.